vlastně ty města, které jsme si vybrali, patřili vždycky super fanoušci, prostě dobrá atmosféra. Yeah, what I tried to do is I tried to mix in some of my tastes, some of my influences, some modern influences mixed along with the ideology of Krasin, of what Lada's been doing for the past 20, 30 years. Já si myslím, že to je přesně to, podle mého názoru je to přesně to, co ty fanoušci teď chtěli od Krasinu slyšet. Povezeme sebou Kříž, který já miluju a který je vlastně starý od 90. roku, kdy ho Petr Václavínek, který vlastně pojede s náma, šéf techniky, vlastně vyrobil, tak ten bych chtěl sebou a bude tam překvapení, budou tam hezký věci na jevišti, takže jako budeme dělat všechno pro to, aby fanoušci přišli s dobrou náladou a odešli ještě zlepší. This is the first time I've worked with a band that sings in the Czech language. Czech language. Yeah. I actually like it. I think it sounds good. It sounds musical. Well, yeah, there's a specific flavor to the music. There's some melodies that are European, but also maybe come from some Czech folk influences. You know, that's in their blood. That's in the culture. You grow up listening to your own kind of music. Je to zážitek Mikeyho vězelů mnoho.